Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda odpovídá obsahu výchozího textu. Ve srovnání s českými městy je Neapol rozhodně čistější. Když si pozorně přečteme celý text, tak zjistíme, že o českých městech v celém textu není ani jedna jediná zmínka. Tudíž v tomto případě můžeme říci, že toto tvrzení není pravdivé. Při západu slunce lze spatřit krásné scenérie, a to i na moři. Tak západ slunce je zde vyjádřen slůvkem soumrak a tady od této věty zjistíme, že vše promodrá a proskočí světelky, to jsou ty krásné scenérie. Po moři se nese loď a svítí zelenými, modrými, zlatými světly a že je to hezké. Takže můžeme říci, že ano, že při západu slunce lze spatřit krásné scenérie, a to i na moři. Krásné je především okolí města, samotná Neapol hezká není. Tak druhou část, že samotná Neapol hezká není, nám tady vyjadřuje věta, že Neapol není krásná, pokud se na ně nedíváte z dálky. A krásné je především okolí města, je vyjádřeno v této části, že tamhle je to modré Capri, Vezou vydechuje kousek bělavé vaty, Sorrento daleko a čistěnce svítí, bože, je to hezké. Takže okolí města je krásné, uvnitř města Neapol zas tak